Týdenní pobyt, ubytování v mobilních plně vybavených domech, plná penze a pravidelný pitný režim samozřejmostí. Takové podmínky zajistilo vedení obvodu Mariánské hory a Hulváky prvňáčkům, kteří letos nastupují do školy. Chce je tak lépe připravit na nástup do školy a nový kolektiv. Děti si na straně jedné sami na sebe zvyknou, poznají ten kolektiv, poznají paní učitelku, ale současně se zadaptují i rodiče a díky tomu se nám podaří vlastně z celé té skupiny vytvořit takovou komunitu, která se lépe pozná a bude do budoucna v těch dalších školních letech mít možnost spolu lépe komunikovat. Na děti určitě čeká skvělá destinace, čtyřhvězdičkový kemp plně vybavený. Čeká na ně pobyt u moře, doufám, že plný sluníčka. Já se těším hodně. Moc se těším, jak budu plavat v moři. Na zájezd jelo vždy jedno dítě v doprovodu jednoho rodiče, ale v rámci kapacity autobusu obvod umožnil, aby jeli s dětmi i další rodinní příslušníci. Týden v Biogradu na Mori si děti náramně užili a po příjezdu bylo vidět nadšení nejen dětí, ale i rodičů. Myslím, že si to užili jak děti, tak rodiče. Děti tam měli super program, bylo všechno perfektně zorganizované. Myslím si, že je to super nápad. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme plavali. A dokonce jsem se potápěla. Nejvíce se mi líbil chovat kumušle. Jak jsme jeli i na šlapadle. Mně se líbilo, jak jsme jeli trajektem. Nejvíc líbilo, jak jsme jeli ponorkou a jak tam byly ti kráby. Mně se nejvíc líbila voda. Já jsem byl v ponorce a našel jsem 20 krabů, 2 rejnoky a hodně mořských ježků a ryb. Pobyty hradí z velké části městský obvod, který na ně finanční prostředky vyčlenil ze svého rozpočtu. Náklady na jednu rodinu jsou 11 000 korun, rodiny si ale doplácejí pouze poměrnou část ve výši 2 500 korun.